Echo klukovských snů a splněné přání těch, kteří mají o současném rozvoji techniky jen mlhavé představy. Takový robot je skutečně jen výstřelkem zručného konstruktéra. I tak ovšem symbolizuje etapu lidského vývoje dobu, v níž žijeme. Statisíce let obývá člověk tuto planetu. Statisíce let však byl pouze tvorem převyšujícím inteligencí ostatní. Muselo uplynout více než 9 desetin z doby jeho existence, než v praxi využil například principu kola. Ale brzy začínáme jeho myšlenkovou explozi měřit staletími a desítkami roků. Člověk začal vynalézat stroje, stroje, které mu sloužily, i ty, jež jej zabíjeli. Století, století pokroku a epochálních objevů, ale také století největších konfliktů a hrůz v lidských dějinách se nezadržitelně blíží ke konci. A stroj člověku už jenom neslouží. Začíná mu být partnerem. Člověk vytvořil stroje snad pro všechny oblasti svého podnikání. Vznik, reprodukce, zánik. Význam těchto dějinných termínů dnes dostává poněkud odlišné časové rozpětí. A životy strojů často formují i životy lidí. Věda, technika, průmysl, zemědělství, ale také vůle, pýcha a um se splétají v onu neviditelnou pavučinu uskutečňovaného poznání. Svět ve svém zatím posledním století už zřejmě překročil onu hranici přirozené rovnováhy. Stupeň poznání překlenul stupeň možností. Co bylo včera objevem, je takřka směšně jednoduché proti zítřku. Rozdíl mezi myšlenkou a skutečností, géniem a hloupostí, dobrem i zlem je mnohdy těžko postižitelný. A stroj vynález člověka se stal symbolem všech těchto možností. Žijeme, dýcháme, milujeme a umíráme ve století 20. Lidstvo však vždy snilo o století dále. První letadla. Stroje těžší než vzduch, hazard, atrakce, příklad lidského důvtipu. Ale také ilustrace k poznání tolika nepochopitelného v našem konání. Člověk sestrojil letadlo, aby naplnil svoji odvěkou touhu. A letadla zkrátila jeho čas, ulehčila práci, násobila majetek a pomáhala ve chvílích nebezpečí. Ale také ničila jiná letadla a zabíjela v dosud nepoznaném měřítku. Stovky vědců se staly protivníky. Na plod myšlenky čekalo příliš mnoho mocných. Jak paradoxně zní ona prapříčina horečného rozvoje techniky v lidských dějinách. To síla a strach ze síly ještě větší způsobily, že mnohé mozky přestaly sloužit výhradně svým majitelům. Surovina, příliš cená, pro jejíž získávání bývá peněz vždycky dost. Pokrok vědy a techniky se v průběhu let až neuvěřitelně zrychloval. Za jediný rok dnes vzniká a stárne takové množství informací, že nikdo z nás už není schopen komplexně je postihnout.
Člověk jedné generace dosáhl toho, o čem mnohdy v dětství snili jeho otcové. Ale skutečný pokrok, pokrok v činech, přicházel mnohem pomaleji. Ale buďme konkrétní. Obyčejná teflonová pánev. Nevznikla by nebýt usilovného hledání ještě dokonalejší hmoty k potažení povrchu stíhacích letadel. Také operace oka pomocí laseru byly prováděny až potom, co tento paprsek už bezpečně naváděl bombardovací svazy nad místa určení. A podobný je příběh radaru, termojaderné reakce, moderní parapsychologie, některých výzkumů z oblasti biomechaniky, chemie i ostatních vědních oborů. Dlouho trval tento stav a dosud vlastně ještě neskončil. Teprve v poslední čtvrtině našeho století se technika sloužící lidem stává opět plnoprávným partnerem ostatnímu podnikání. I když možná, že právě v této chvíli někde vzniká vynález, k jehož skutečnému uplatnění dojde za nějakých 10-15 let po překonání jeho strategických možností. Strach z válek, strach ze svého okolí, z neznáma. A lidé mají někdy strach. Je to přirozená pudová reakce, i když ji každodenně překrýváme nejrůznějšími argumenty rozumu. Vždyť technika je také modernizace zločinu a boje proti němu. Technika je létání do kosmu. I výroba vajec v automatizovaných drůbežárnách. A dobře zaplacená technika je i takovéto konzervování vzduchu na export. Paradoxy, proti nimž se lidský rozum brání. Někdy zase paradoxy. Ve světě však existují jevy závažnější. Stoupající počet sebevražd, stresy, častější ztráty morálních zábran, vzrůstající zločinnost, stále vyšší procento narušených dětí, nové hledání víry, ať už v cokoliv, nebo čekání na konec světa. Ano, stupeň poznání překlenul stupeň lidských možností. A čas je neúprosný. Naše 20. století se nezadržitelně blíží ke konci. Je mnoho různého v lidech a mezi nimi. Je mnoho kritérií svědomí. Je však povinností člověka snažit se o opravdový pokrok. Ne o jeho zneužití. Tato myšlenka byla také jednou z vůdčích při podpisu závěrečného aktu konference v Helsinkách. A tak především úsilí socialistických zemí a všech pokrokových sil na celém světě bude tou nejpevnější zárukou k dosažení mírových snah lidstva. A stroje, ať k naplnění těchto myšlenek člověku pomáhají. Stroje, které budou stále dokonalejší, přesnější a účinnější, i když jejich tvůrcem vždycky zůstane jen člověk.